Neschody kvůli řízení nemocnic. Ministr Ludvík přišel s kompromisem. Hnutí ANO má nové výhrady. Frank-Walter Steinmeier novým německým prezidentem. Zvolilo ho spolkové shromáždění. Kauza korunových dluhopisů. Ministr financí je teď chce zdanit. Kdysi je vydal i jeho Agrofert. Dobrý večer, právě začínají nedělní události. Ministerstvo zdravotnictví z části ustoupilo od jedné ze svých priorit, změny ve vedení státních nemocnic.